Milý Jirko, já bych ti ráda popřála. Ahoj Jirko. Zdraví tě trošku četleková brambůrka. Milý Jirko. Holubový nálad. Milý Jirko. Ahoj Jirko. Dneska jsem tematicky na náměstí Jiřího z Poděbrad. Ty máš dneska narozky a já ti přeju ti všechno nejlepší, štěstí, zdraví. Salánkový obulo. Přeju všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejkrásnější. K dnešním narozeninám ti přeju všechno nejlepší. Hodně štěstí, zdraví, lásky. Aby si dělal zápitek, přípitek, dobytek a tak. Třeba se vrátil i částečně k učení. A Hodně zdraví, štěstí a lásky. spoustu brambůrků. A když se rabol. Taky hodně spokojenosti a cestování po krásách Rumunska. A když se rabol. A brastetiku, kterou si ty založil a pojmenoval. Slovo brastetika. A posílám bramburkovou lásku. A těšíme se, až tě zase brzo uvidíme. Hodně štěstí, hodně zdraví a posílám velkou bramburovskou lásku až z Ameriky.